Skutečné příběhy. Zítra ve 21 hodin na Dvojce. Připomeňme si vynikající podobenství o vztahu umění a moci. Klaus Maria Brandauer v legendárním velkofilmu Ištvána Savo. Mephisto. 26. listopadu ve 21.45 na Dvojce. Když se řekne opereta, ihned si představíme krásné melodie, talentované zpěváky a tanečníky ve velkolepých kostýmech. Tímto populárním žánrem vás na třech DVD provede Viktor Price, který vám představí směsici starších českých operetních melodií v legendárním cyklu Pletky paní operetky. Přední solisté tohoto žánru zde spojili své síly s cymbálovou muzikou a s folklorními tanečníky, aby pro vás připravili chvíle plné dobré nálady. Pletky paní operetky na třech DVD a dvou CD za 549 korun si můžete objednat právě nyní na našem telefonním čísle 387 222 555 nebo v e-shopu České televize. Sodoma s Gomorou? Že jo? Ke sledování tohoto pořadu vás zve společnost Český výrobek. Podporujeme české výrobky. www.czvýrobek.cz